Dobrý den, vítáme vás u dnešních zpráv. Dnes s Karolínou Švecovou a Amélií Doubkovou. Brzy začne nový školní rok. A jak se na to rodiče i děti připravují, o tom nám poví Renata Helmová. S blížícím se začátkem nového školního roku začínají rodičům starosti. Jen pořízení školních pomůcek vyjde na několik tisíc korun. Zaplacení zajímavých kroužků už pro některé rodiče samoživitele stává luxusem. Podle průzkumu organizace vaševýživné.cz si peníze na tyto výdaje zvládá našetřit jen 25% z nich. Co se objevilo na Šumavě, to se dozvíte od Amálky Doubkové. Na Šumavě se po 100 letech objevil velký piškot. Po více než 100 letech objevili odborníci na Šumavě kornace velkého. Brouk je muž někteří entomologové přezdívají podle tvaru výletového otvoru suchých jehličnatých stromů. Pravěcí lidé žili v mnohem vyšších nadmořských výškách, než vědci předpokládali. V etiopském pohoří Bale se proto našel důkaz. Obydlí ve skale v nadmořské výšce 3350 metrů, které lidé obývali již před 47 tisíci lety. Tento unikátní objev učinil německý archeolog Götz Osenfort. Jak se vyvíjí případ pohřešované ženy, vám řekne Renata Helmová. Pohřešovaná 48-letá žena, která byla nalezena na začátku srpna mrtvá na Havlíčkobrodsku, byla zavražděna. Potvrdila to pitva, uvedla ve čtvrtek mluvčí policie Dana Čiertková. A teď je na řadě počasí s Lucí Tázlerovou. Dnes máme polojasno až oblačno. Místy malé přehánky, teploty jsou v rozmezí mezi 20 až 24 stupni. V noci teploty klesnou až na 8 stupňů Celsia. Ještě se podíváme, jak to vypadá na silnicích s Lucí Tázlerovou. Od začátku prázdnin je bilance nehod a úmrtí na silnici vyšší než minulé roky. Jezděte opatrně a mějte na mysli, že je lepší ztratit v životě minutu, než v minutě život. Šťastnou cestu, Lucie Tázlerová. A nakonec sport s Honzou Klusáčkem. Dlouhodobě ho soužily zdravotní problémy. Naposledy hrál v sezóně 2016 až 2017. Přesto se vedení hokejistů extraligové Sparty dohodlo s útočníkem Danielem Přibylem na prodloužení smlouvy a věří v jeho úspěšný návrat na led. To je z našich zpráv všechno. Naschledanou.